Chceš prožít příjemné chvíle vzrušení, tak mi zavolej, toužím po tobě. Chci slyšet tvůj hlas, vzrušuje mě, když tě slyším. Vytoč 0609 363600. Nezapomeň 0609 363600. Kolik starostí přináší každé ženě nemít vrásky. Moje pleť už vyžaduje nezbytnou a pokud možno dokonalou péči. Používání skinliftu je podle mě nejen účinné, ale pro mne i příjemné. Skinlift je multifunkční přístroj pracující v rotačním nebo vakuovém režimu. Umožňuje čištění pleti, takzvaný peeling, to je odstraňování odumřelých buněk, dále klasickou povrchovou masáž na prokrvení pleti pomocí rotujících kuliček a konečně s použitím dalšího z 5 výměnných nástavců i velmi účinný způsob roztírání a vtírání krému. Skinlift je světovou novinkou mezi přístroji určenými pro péči o pleť. Zcela novým koncepčním řešením je vakuová funkce skinliftu, umožňující intenzivním odsáváním důkladné čištění pórů. Ještě zajímavější bude asi pro většinu žen využívání této sací funkce pro nenahraditelnou masáž podkožního svalstva, která nejen příznivě působí na omezování tvorby vrásek, ale je navíc i příjemná. Skinlift je vhodný především pro individuální využití, ale nepochybně si najde své místo i v kosmetických salonech. Všechny funkce skinliftu jsou dvoustupňové. Skinlift je dodáván z 5 nástavci, včetně dvou tuškových baterií, kterými je napájen. Skinlift je určen ženám, které chtějí o sebe pečovat. Každodenní problém. Honem udělat něco k večeři, pak umít všechno nádobí a večer je skoro pryč. Ale s novým multigrillem Steny je to jinak. Žádné nádobí, jen multigrill a talíře. Rychlá a hlavně maximálně zdravá příprava nejrůznějších jídel, včetně zmrazených. Obě vyhřívané plochy multigrillu jsou pokryty novým typem zvlášť odolného teflonu. Zcela převratným řešením je ale prohlubeň ve spodním dílu, kam nejen stéká všechna vypečená šťáva, ale kam se nalévá voda nebo nálev s kořením. Jídlo se tak současně dusí i peče, proto je jeho příprava tak rychlá, maso tak křehké a chutné a zelenina neztrácí vitamíny. S masem lze najednou ohřívat i přílohu, velmi snadná je také údržba. Multigrill s časovým spínačem dodáváte na ve dvou velikostech pro přípravu 2 až 3 nebo 3 až 5 porcí. Připravit zdravou večeři za 3 až 5 minut a bez nádobí je možné jen s multigrillem Steny.